Nějaký nudle. Skoro. Nudle, jo? Skoro. Skoro. Skoro nudle. Ahoj, vítám tě u další refresher ankety a ta je pro mě tentokrát velmi pohodlná, protože mám na sobě nové tenisky Adidas ZX 2K Boost, které hrají na smysly. Jsou totiž lehké, měkké a skvěle vypadají. No a já jsem se proto rozhodla, že si dnes ověřím vaše smysly. No tak povídej, co cítíš? Nějaký želé, ne? Mejdlo. Nějaká kostka. To je mejdlo. Nějaká houba, ne? Tak co to je? Máslo. No jak to vím. Co to je? To je ananas. No. Tak jak to zjeba ananas? Nějaký semínka. Taky v kuchyni zola? Tak někdo, jestli to chce mít v kuchyni. Služí želé, ne? Že jo? No podívej se tady. Fuj. Nějaký sliz, Nutella, fuj. Zubní pasta? Jo. Co, kondomy? Jo. Tak na ty šaháš asi je vidět. Bota. No nějaký tenisky to jsou, já nevím. Kondom a talíř? Jo. Co jsi zač, ty? Taký koník, ne, to oslík. Plišovej. A co jsi zač? Jednorožec. Jo. Ananas. Jo. Miska s nějakýma sušenýma meruňkama. Ne, to nejsou meruňky, to jsou nějaký takový ty želé bombony nebo něco takového. Jako příchuť. No tak klidně můžete tipnout. To vůbec netuším, jsem celá od cukru, takže jsou posypaný cukrem a jsou to prostě želé bombony, takový ty kroužky s dírkou prostě. No tak úplně přesně, ale. Červy. Talíř. Červy větší, takže to je zofobas. Jako vážně. A teď po víkendu jsem to dokonce jedla na nějakém festivalu. Ježíši Kriste. Není to živý. Není to živý, ale je to lepkavý. Miska s nějakým pudinkem nebo něčím takovým. Nějaký, ježišmarja, zubní pasta? Ano, zubní pasta. To je bota. Nějaká teniska, to bude. To je máslo? Jo, máslo. Hraček pro psa. Červe. Kondom. Tak 5, 3. Bota, leva. Leva? Leva, jo. Tak to ani já nevím. Bože, co to je, ten miska s něčím, já nevím, jaká pomazánka, nebo prostě máslo, něco. Nějaký balzam, něco pro ženské, co určitě neznám. Zubní pasta, tu znáš, ne? Kondom, nebo co to je? Jo, správně. Slis, nebo... Třeba Nutella, třeba mýdlo, i krém nějaký, pasta. Ano. Bota. O můj bože, to je žíželka nějaká, ne? Ano. Nebojíš se? Ne, ale nech to. A to druhý, ježišmarja. A to je slepice. O bota, co to je? Taký nudle. Skoro. Nudle, jo? Skoro. Skoro. Skoro nudle? Je to... Ježiš, to je nějaký červené. Co to je? Tak já všem tleskám za odvahu a jsem ráda, že jsem tuhle anketu musela jenom moderovat. Ty nám do komentáře napiš, na co by si v životě nesáhl, no a samozřejmě dej odběr, protože takovýhle videí jich bude ještě spoustu.